Takhle dlouhý nohy. Strašně moc. A co jsi viděla ještě v Plzni za zvířata? Šlapa. Jo. Jo, ale jsem takovýhleho viděla. Víš? Vlastně myslím, že to je nějaký. No, a co jsi tam viděla v Plzni? Jaký měla krk ta žirafa? Takovejhle. Velikej. No, víš? A že jsem tak škládala. A já jsem viděla to. Co to dělá? Jak se to dělá?